Čus se Šufríka, a dneska Šufríku z dalšího Minecraftu se Smaky. Čusík. A dneska tu máme Shrek Tower Defense. Přesně tak. Dneska tady budeme ochraňovat Shreka a jeho bažinu. Můžete si všimnout, za náma je ta bažina. Maky, není to. Já to chtěla jenom zkusit. Já vím, že ti to vždycky chceš vždycky jako zkusit. No, nicméně, máme tady bažinu a tu bažinu musíme lidi ochránit před naštvanýma lidma. Maky na už teďko kouká z okna, takže skvělý. To je takový hezký kukátko. No, udělal jsem si fotku. No a vlastně dneska se teda tam vydáme, budeme ochraňovat Shreka a já doufám, že se nám to podaří. Bude tady 10 vejvek a na konci samozřejmě boss, jako jsme to měli už před pár nějakýma jakoby měsíce, co jsme natáčeli takový tower defense. A jo, jdem se to vrnout rovnou, tady dodáme, že have a lovely time, teď to zapnem, ale lidi, pokud tam bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like jako vždycky a když tady budeme do nějakých těch klasických 800 likeů, tak budeme vědět, že chcete další Maky. Že to vypadá jak u něj, teďka to jinak mimochodem lidi dávali a teoreticky někde v těchto místech oslík dělal svoji hráz. No, hráz. Nebo jakoby Maky. Plot. Prosím. Jadi budka. Usedni. Počkej, tak tím pádem to bude dál. Takže někde tady. Co? No, ten plot. Nechci si usednout? Ne, tak běž na svůj trůn. Tak ragečko tady nefunguje. Bože, no nicméně, tady máme teda Shrekovu krásnou bažinu, můžete si všimnout, že tady máme takovou jako čokoládovou vodu, no, pěkný. A musíme teda uchránit Shrekovu chýši. Jo, tady jsou lidi. Naštvaným obyvatelstvem. Tady což nikdo není. Zatím ne. Hele, Maky, Beaver Ogr, koukej. Kde? Za tebou. Kde seš? Kam čumíš? Já nevím, kde seš. Za tebou. Jaha. Hele, Beaver Ogr. Já tady mám člověka. Koho tam máš? Jo, ten nám bude dávat možnost si nakoupit něco, ne? Jo. Ježišmarja, víš, kdo to je? Ne. Princ Krasoň. Ježiši. Tak to je fakt divný. Něco jsem koupila. Já jsem si koupil Silver Sword jako na začátek, protože mám jen 10 diamantů. Kolik máš ty? Tak 11. Já mám 10. Kup si meč, protože potřebujem zapíjet. Nemám, já si koupila vajíčko. Jaj, tak dobře, no tak jo, tak já koupím, a ještě máš jeden, ne? Jo. Počkej, jo, dobrý, mám to. Dobrý, mám ho. Kam to dáme? Já ani nevím, já budu mít tady tu modrou, ty růžovou zase, nebo jak? Jo, beru růžovou. Okej, coal mines closed, počkej, jasně. Počkej, kudy oni ty růžový jdou? No, já taky na to koukám, odkud jdou ty modrý, já mám modrý odsuď. Ty se mi budou tady spawnout nějaký já mám růžový tíši. Asi odsuď. Jo, tak počkej, tak to dáme to někde vedle sebe? Co si myslíš takhle? Já to dám ale asi tady se nám to nikde jako nekříží, víš? Oh, Maky, já mám perníčka! Já to budu mít perníka, koukej. Tak... Jo, tobě to jde odsáď. To je top. Jo, tak já jdu zase tam k tomu k sobě. Dobře. A já to mám zase tady. Mě by jen reálně zajímalo, jak to máme zapnout, nevíš? Perníček. Nemáš náhodou v inventáři něco jako na zapínání? Mám fajfku. Aha, tak to máš ty, tak to zapni. Zapla jsem to. O, bubny. Já si dám víc zvuky a teďka spawnuje se to úplně někde jinde. Ne, doufám, že ne. Jdem po nich, hele, máme tady villagery. Ježišmarja, ten zvuk, co dělá ten perníček, to je fakt divný. Dobrý, ale jako nejsou nějak jako těžký teda s tím ty villageři. Vypadá to být zatím v pohodě, si myslím. Dobrý. Zvládáš to tam taky? Jo, jo, jo. Teda samozřejmě villagerové se mi vždycky posunou o nějaký kus. Já už mám zabitý. Já už taky. Ne, nemám. Ne? To bude poslední. Paráda. Nechci si koupit nějakou další věc? Teď mám jenom 7. Já mám 14. Prosím? No. I když jich máš tolik? Já nevím. Já jsem prostě zabíjel. No já taky. Takže kupuju dalšího perníka. No ale já nemám. Dej mi ten zbytek. 4 mám. No teď jo, budu mít 10. Tady máš. Ne, neřekej mi, že si to nemůžeme předávat. Do prčic. Počkej. Hele, mám si to. Nejde to. Nejde to. Tak nic, no, tak ti to nedám. Tak já hold nic mít nebudu. Dobře. Nevadí. Hele, ale perníka hodím tady takhle taky na stranu a můžeš to zapnout, klíďo. Dobře. Ale zajímavý, že prostě ty si tam ty diamanty nedostala. Ne. Nevadím. Nevadí. Uvidíme, ale mě by hodně zajímalo, Ježíš, kdo Maria. Tam bude potom jako dál za nějakého toho nepřítele. Si vemte, že tam ve finále potom by třeba on mohla být i ta do mě. Ta víla. Ta, co ho neměla ráda, toho Shreka, by tam mohla být, ne? Možná jo. Cípni, dobrý. To bude co, jako čarodějnice? No, třeba. Co jo, mám 13. Já mám skoro 20, 21 mám. Jo, víš, kde to bereš? 23. Já nevím, já už mám všechny zabitý. Já ne. Kolik máš teď? 17.
17. 18. Divný. Ty vogo, Václavec, jsi zase vybral lepší tu? Ne, ne. No jo? Dobře, mám teda 23, tak já koupím, kupu maky kocoura v botách. No já bych chtěl taky koupila, že jo, ale nemůžu. Tak já tam kocoura teda hodím a uvidíme, co teda on bude dávat za útoky. Kam ho dáme? Třeba sem. Ježišmarja, ten vypadá kocour v botách. To je divný. Ten by podle mě mohl mít mečík. Nebo něco... Oh, on dává takhle nějaký staty. Nebo možná útoky. No doufám, že ho budu mít taky už. Za chvíli. Snad. Chápu. Jo, on zmrazuje. Jo, aha, hustý. Ne, je to taky divný teda, že zrovna kocour v botách zmrazuje. Co si budem? Jak jako může kocour v botách sakra zmrazovat? Ježmera, tady už chodí jiný villager. Pink. Jo, já mám... Ne, ty máš furt pink. Pacem. No, už jsou docela silný teda jako. Ježíš Maria, Vašku, mě procházej. Mně taky to ještě tady trošičku prochází, teda se přiznám. Já nejsem tak rychlá, pojď sem. Cipni. To zvládneš, věřím ti. Kurňa, nechoď pryč. Týpku, pojď sem zpátky. Maky, ty to fakt nezvládáš, co? Ne, pohoda. Mám dlouhou uličku. Jo? Jo. Mně tady jeden ten týpek možná se trhá. Ježíš Maria, pojď musí. Maky, já se musím rychle dostat. Já ho nestíhám. No? Do hajzlu, počkej, tady teďko mu pojdu, hele. Ještě kousek, je do hápku, dobrý. Fuj, no to jsem zvládnu teda jen tak, mám 43 diamantů. Mně přijde, jsem... kdyby mi jich tady chodilo víc než tobě. Ale žádný diamanty. Jako, ale... Oh, počkej, mi už tady chodí taky. Já jsem na to vůbec nekoukal. Dobrý, mám je všechny. Ještě mám dva týpky, počkej. Pojď sem, ještě tak. Ještě? Jo, mám všechny. A co? To by někdo prošel. Je to možný. To nevadí, ale máme diamanty. Já mám 53, tak je to v pohodě. Fiona! Beru si Fionu. Jo. Beru si Fionu. Počkej, to chci taky vědět. Fiona Explosive Baby Bottles. Aha, takže ona dělá exploze. Potom tam koukám, že Ježišmarja, za 32 maky víš, co můžu koupit. Já můžu koupit Shrek Onion Thrower. Ježiš, ta vypadá. Takže já budu házet cibule. Jdeme lidi házet cibule. Tohle to bude velmi, velmi, velmi zajímavé. Koupím zároveň teda možná, no kocová botách asi ne. Spíš koupím teda asi toho perníčka ještě. Jo, koup perníčka. Ne, tak jsem koupil kocovu v botách, nevadí. OK, tak dáme kocovu v botách, ale někam tady, aby to tady teda jako když tak zastavoval. A zároveň teda hodíme sem už tu cibuli. Maky, já mám Shreka. Fionu. Koukej na něj. Viděla jsem. Ukaž mi Fionu. Ta hezká Fiona. Mně se teda líbí. Kde jí máš? Napředu. Ježiš, a jo. Bože. Okay. Maka, ty exploze vezmou i tebe. Jo. Tak to je docela rovký naprt. No já si potom teda asi instantně koupím asi nějaký lepší meč. Protože mám teda jako furt neustále jenom jeden ten samý meč a mi přijde, že půjde k ničemu, že dává jenom dva damage. No jasný, ale tak aspoň něco. Ten kocour v botách mi přijde, že skoro nic neubírá. Tady mi prochází jeden chcípák. Jo, oni mi střílejí i ty tvoje na moje. Kámo, umři. Dobrý. Cibuli po něm hoď. Kámo, proč si po něm se hodil? Shreku, tak seš úplně k ničemu. Já už nemám Fionu. Oh. Já už nemám Fionu. Jak to? Já nevím, ona tam není. Fiona ti umřela, nebo šla za Shrekem? Já, no to nevím. Hele, tak já možná asi půjdu na začátek, nebo začátek, spíš na konec a radši tady budu hlídat, kdyby náhodou někdo chtěl projít. Protože teď mi to přijde takový trošičku jako už těžší. Přičemž máme jenom třetí waveku, jo, zatím. Já se trošku bojím toho, co bude potom následovat. Dělej, umři. Hoď po něm ty cibuly. O, oh, dráček. A to je no, vypadá podobně. Není to přímo ten dráček, co byl v tom filmu, ale vypadá podobně, to je hlavní. Takže co jsi koupila? Draka a ještě jedno perníka. Já nemám Fionu. Oh, já si koupím asi Shrekovu cibuli. Dobře. A nebo si můžu koupit Fairy Gods Mother Magic. Abych to mohla odvapenout. 3,5. Hele, možná si koupím fakt asi tu cibuli. Počkej, jako cibulí můžu házet, ne? Jedna. No, tak. Jo, dej to. Máme bubny, koupím ještě perníka tady. Já bych klučím zase pro tu Fionu. Já jsem fakt strašně zvědavý, co s tou cibulí, protože já mám cibuli maky. A jestli s tou cibulí můžu flákat a budu dávat větší damage. Jo, fakt dávám větší damage cibulí. Mlátím cibulí. Můžu tě pak maky umlátit cibulí. Ježišmarja, on už tady chodí ten villager, co má ten baťoch. Jo, to je nějaký ten traveler, no prostě chápem se. Dělej, umři. Ježišmarja, ten je strašně rychlej, to je jak naspeedovaný, tyjo. Dobrý, zatím to jako dáváme v pohodě, mě moc teďko neutíkaj, což na jednu stranu jsem docela rád, protože ta kočka je teďko zpomalila. Mhm. Dobrý. Au.
Se přiznám, teda ta cibule je fakt dobrá. Já chci Fionu. Fiono. Mám na ní. Jdu, mám Fionu. Lidi, když tak můžete napsat do komentářů, jestli jste se koukali na Shreka. Měl by teďko podle mě někdy v budoucnu být Shrek 2 na 100% v televizi. A můžete říct, když tak napsat, jestli se na to koukali nebo ne, protože my jsme se s Makinou jsme se koukali na jedničku, jo, že? Jo, ale musím se na ní kouknout ještě jednou. Taková klasika prostě. Fiona nám už tam stojí. Už můžeš i slyšet. Dobrý. Mě tady trošku procházejí, protože jsem se na ně moc jako nezaměřoval. Já už mám přes tak. Cože? Já mám stak a půl. Protože mi tady sbíráš i ty moje, ne? Já to nezbírám. Fakt to dostávám jenom z jednoho. Já mám 31, jako když jste jako nahrabal. Mám stak a 34. Já fakt nevím, kde to beru. A nemáš tam nějakýho, který ti jako přidává jako ještě víc? Nemám. Nevím, čím to je. Hele, koupil jsem si teďko, koupím tu Fionu taky, ale koupil jsem si oslíka. Oslíka. Takže na to jsem fakt strašně zvědavej. Hele, taky. Oslíku otřesa. Kam toho oslíka dáme, lidi? Kam taky oslíka. On má, možná má poison. Poison, dala jsem ho na začátek. Já taky dám asi osla na začátek, ono to bude taky asi nejjednodušší. Nebo já ho dám tady. Ježišmarja, jak vypadá? Můj krásný oslík. Ten je divnej. Tady mám Fionu, tady dáme Shreka a Gingerbread. Oh, už chodí nějaký člověk. To vypadá spíš jak nějakej a má ten. Hodně hápek. Maki, já dostávala taky ten asi ten poison, nebo já nevím. No, to je, když se do tebe trfí oni. Můj střílej taky? Ne, to zvíře nějaký, nebo Fiona, nebo tak, kdo se do tebe trefí. Jo takhle, já jsem si právě říkal, proč dostávám ten damage. Takže tam asi nemám co dělat, spíš řek. No. Ježišmá, teda, aby se přiznali, je to strašně nahlas teda, pro mě. Ježišmá, tady ten král nebo nějaký princ už taky demum dá, je teda proti Shrekovi, chudák. Jinak Maki, teďka už mám skoro zase stack, jo, pro info. Jo, takže ono spíš podle mě, oni se ti přidávají ty diamanty, kdo, nebo která věž, buď tvoje nebo moje, ti zabije toho člověka. Jasně. A podle toho ty dostáváš ty, což tady ti to hodně kosí ten Shrek. Takže pokud teda jinak můj Shrek... Jinak už neslyším Fionu. Pokud můj Shrek zabije to tvoje... Jo. Tak bys měl dostat diamanty. Zajímavý. Teda, to je moje filozofie a Fiona už opět není, ta je teda pěkně na prtu přímě. No, jo, mě Fiona taky zmizela. Ona jako Fiona je docela jako lama, no, teda ona evidentně nechce prostě tady furt neustále bejt, no. No, takže si kupuju Shreka. Vem si Shreka, ten je stále, já mám Shreka furt ještě, no. Ježiš, a která to byla Shrek, jo, tady Shrek je poslední. Jo, mám ale Shreka. Já si koupím asi tu Magic Wandku potom, ale zatím ještě asi ne. Koupíme víc těch Shreků, protože Shrek je prostě život. Shrek je prostě život, lidi. Dáme si Shreka třeba... Sem dáme Shreka. Jeden, druhý, třetí. Jo, já jsem ready. Já ještě nem. Mám tady Shreků, no, nechci říkat kolik. Tak až budeš ready, Maki, můžeš to zapnout. Jo, jo. Já si tady zkouším vlézt do koše, bohužel mi to nejde. Velká škoda. Ale teď jsem zvědavý, jestli teda budu dostávat ten poison taky teda. Když... Jo, oslík je tady. Tak uvidíme, jestli budu dostávat ten poison, no. Doufám, že ne. Ježišmarja! Co je? Víš, kdo to je? Mně tady chodí ten Far Cry. Jo, teďka taky okolo mě prošel. Ježiš, o to je takový skřet malej. Ty prcek. A má hodně hápek mám. Takže je fajn mít toho, jak ti to zpomalí. Bože. Teďka se vyplatí teda kocor v botách, takže já si ho jdu koupit ještě. Aha. Se snažím to tady teda vybít nějak pořádně, ale moc mi to teda nejde. Už ten farkát mě fakt dostává teda. To je šílený, jaký malej skřet, tyjo. Alespoň ten oslík dává ten poison, za to jsem teda osobně docela rád. A já je dobře, že ten poison nedostávám já. Tak co, zabijete ho? Shreku, zabij ho. Shrek ho nezabíjel! Oh, ti prošel nebo co? No ne, dostal jsem ho, ale nechápu proč. Když tady jich mám najednou hodně. Já jsem dement. Maki, já jsem koupil cibuli druhou. To nevadí. Když mě tady ten ocasník prochází. Já ti koupím, no tak to koupím. Já ti můžu vyhodit tu cibuli. Ne, to stejně ne. Taky zase nedostanu jako jo, ty diamanty. Jo, no, jde za mnou zase, no. To je otrava. Jsem Maki nechtěl dát cibuli a voda ji nechce. Dobrý. Takže si koupím hulku a uvidíme, co s tou hulkou budu moc dělat. Nic. Oj, potom střílej. Po tý hulce? No koukej, hele. A jo, to je divný. Jo, nevím, proč jsem to teda kupoval. Divný, nevadí. Ale Fiona, dáme sem Fionu a můžeš to zapnout. Jo. Jinak tohle koukám, že 7. wavka, takže už jsme teda za polovinou, což je a úplně parádně. A kolik jich je? 10?
10 vejvek a plus jedna vejvka s bossem, předpokládám. Jo, to se musím dát do té strany, tady nic nemám. Protože si myslím, že to asi jako nebude ve stylu, že bude ta finálová vejvka právě s tím bossem, ta 10. To si myslím, že ne. Hele, ale musím říct, teda ta hůlka magická jim dává docela velký damage. Mm. To je fakt jako docela dost, jakože já má tady po nich neustále to střílim a jako, když, nevím, jestli jim to přímo ten damage dává, no nevím, doufám v to. No, já chci pro. Farkrát nikam nepůjdeš. Na to, jak seš malej, tak seš rychlej. To je šílený. To není moc dobré. Měl bych to tady začínat vybíjet, tyjo. Dělej, zap to. Tentokrát už mi teda Šrekové neto, jako, pomáhaj, no jak to říct, jako nesklamali mě. To je to slovo. Dobrý. Penízky mi jdou hezky do kapsičky, jinak já už mám přes 200, jo. Jo, já teďka koupila Šreky. To je šílený. OK, ale budeme mít 8. waveku, tak nakoupíme asi další Šreky nebo něco takového, nebo nějakého draka možná. Koupím jednou draka, Šrek, na Šreka mám ještě peníze dobrý a možná ještě asi toho oslíka koupím, nebo já nevím. Mm-hmm. Vůbec už nevím, co mám kupovat dál. Takže hele, Šrekové, vy půjdete kam? Jeden tady, druhej tady, tady dáme draka a tady dáme oslíka. A dej, takže můžeš zapnout. Zase pořádné bubny války. Co, nevím proč, ale ty bubny se mi tam líbí. Fakt? Mně přijde spíš taková zdržovačka. Teď jsem zvědavý, co bude jako nějaká nová jednotka třeba. Většinou to tak bylo, že většinou, když máte novou waveku, tak většinou nějaká nová jednotka. Vždycky byl ten Farkrát a takhle. Tak schválně, co bude tentokrát. Tentokrát už teda ten Farkrát je tady víckrát, jako nevím, já měl dojem, že ve filmu je Farkrát jenom jednou. A ne, 10krát. Dobrý. Já si myslím, že on ten Šrek asi no. Ve finále bude přetexturovaný sněhulák. Jo, je to možný, jak to vlastně jak s tím jako hážem. Jak jakoby střílí právě, no. Šmarja, hořím. Nevadí. Někde jeďko hořel Šrek. Jo, oni tady taky, to zapaluje ten drak. Zmetek. Já jsem si teďko musel dát lidi méně na hlas. A mám tady nějakýho rytíře. Rytíře, jo. Jo, nějakýho rytíře. A já jsem tady teda se podařilo mi ho zastavit. A výsledně jsem tam vidím. Rozmlátil tou cibulí. Je další rytíř, rychle zpátky. Rytíři, ty zmetku. Nepůjdeš po Šrekovi. Dobrý. Dobrý. Mám 2,5 zase. Já jsem kupovala během toho. Jo, já nakoupím asi další Šreky, protože ty se prostě hoděj. A nevím, co dál. Možná asi jsem slow a ještě jednou Šreka koupím. Šreky, když tu zapínáš, no, jo? No jasný. No dobře, takže Šrek, kdyby náhodou, slowness a rovnou další Šreky ještě hodím tady. A už chodějí ty rytířové. Už jenom, jo? No, šel jako první. Řekla bych, že tam budou jako furt chodit i normálně ty ostatní. To asi jo, ale už to bude těžký, no. To už je 9. wavka, takže vlastně potom už je finálová wavka. A pak boss. Takže máme se lidi na 100% na co těšit, to bude docela těžký už potom. Ale máme cibuli, to je hlavní. Máme cibuli. To je hlavní. Teďka schválně jako nic kupovat nebudu. Ať vím, kolik mám těch diamantů za tu jednu wavku. Aha. Už mám stack. Jo, já taky teďku nic nekupuju. Dobrý, já už mám taky stack. Jo hele, jde zase ten traveler. Když já jich jdou asi 5 na jednou. Umřete. Dělej. Umřete všichni na jednou, dělej. Onem. Do hajzlu. Dobrý, dá se mě. Už mám 2 stacky. Cože, ty nějak jedeš? Ty máš nějak víc peněz? Ne. No jo? Co tě zdá? To není moc dobrý tohle. Tak. Penízky do kapsičky. Už mám 3. Dobře, já mám 2 stacky a já 7. Já 3 a 8. To je šílený. OK, kupuju Šreky a jdeme dát teda asi to tady nějak jako jak to říct? Nějak to tady rozplánujeme, abychom to tady takhle měli a jdem na finálovou waveku. Asi pomalu, ale jistě, viď? Jo. Já jsem ready. Tak jdeme na to, už to zaplí. Koukám, že ze začátku tady jdou jenom prostě klasický villageři, pak jdou modrý už, pomalu, ale jistě se to prostě, jak to říct, stěžuje. A tak já si pořídím tu tvoji hůlku taky. Ta hůlka mě přijde, že nedělá vůbec nic. Dobře, tak tu si kupovat nebudu. Nekupuj to, Maky, je to zbytečný. No, vidíš, tak tady jsem já ušetřila. No, já jsem jí právě koupil za 48, no, bohužel. Hele, tady mám ani Šreka a je ve vzduchu. I tady ve vzduchu. Šrek se rozhodl, že bude létat.
Ne, protože přímo jsem dal jakoby blok vedle toho pole, jak máš to dřevo, tak on je jakoby na tom dřevě. Je takhle. V podstatě. Zajímavý. Já jsem se teďko zkoušel, jestli to schválení tu cipu nemůžu taky házet, ale nejde to. To je škoda, to by bylo srandovní. Chtěl jsem prostě připojit s tou cibulí. No, jako, vem si, kdyby si mohla házet cibule jako granáty. To by bylo dobrý. Ne, to by bylo super, no. Tak, ale zatím to jako zvládáme v pohodě, ale. Jo, asi jo. My se jako moc jako nikam nedostávají. Já mě taky ne, no. Maximálně ty Far Cryové, no. To řešili teďko dva na jednou. Dobrý. Tady mám dokonce oslíka, který je jakoby už v té cestě. Se mi spawnul nějak blbě. Dobře. Far Cry neumří už. Máně jasný, ten drak nám zabíjí i ty naše postavy. Tak proto. No to je takhle vyřešený, že oni jakoby se zabijí navzájem. No, spíš jenom ten drak. Taky docela na prd, co si budem. Ty krásu, tady bude ty cibule se metají, to je šílený. Maki? Dobrý. Fú, okej. Okay. Tak jdeme na finálovou waveku, jdeme na bose. Tohle bude hodně zajímavý, já nakupu Maki asi Shreky. Dobře. Protože to je asi to nejlepší, co můžeme mít, já je dám dokonce i teda jako na ten konec. Co bude sakra za bose? Já si myslím, že to bude prostě ta víla. Necháme se asi překvapit. Tak, hele, Shreky jsem tady naházel, můžeme jít na to. Jdem se na to mrknout. Já ty třeba... krásu Maki těch jde. Jako dej hodně, já třeba vzadu vůbec nic nemám. Jakože to je docela šílený teda ale. Takže asi budu muset něco pak během týhletý wavky, tak budu dávat asi věci dozadu. Jo, no. Já jsem zatím v cajku. Já taky. Pozor, Far Cry. 3 Far Cryové za sebou. Hele, teďka, boss. Tak koho máme za bossa? Já ho nevidím. Já taky ne. Drak. Oh, no tak tohle bude zajímavý. Máme draka. Tak to je celkem škoda, já chtěl, aby to byla ta bílá, co ho nemá ráda, toho Shreka, že jo? Tady mamka jako toho, jo, krasoně. Jo, přesně tak. Nechci nic říkat, ale fakt jde hodně. Je strašně moc. Ale ani moc jako těch diamantů nedostávám. Jo, já mám hele stack a půl. Já teďka budu mít stack. Farkade už umři, tak. Když tak když budeš tít, tak já ti půjdu pomoct potom, jo? Ne, dobrý, v pohodě. Protože moji Shrekové to celkem jako zabíjejí, takže je to dobrý. Je tady prošel jenom ten Far Cry, ale dobrý, už tam není. Ok. Já jdu nakupovat. Hele, umři už. Já jsem umřel. Oh. Jsem taky měl na sebe jako jeden, že jak jsem fláknul občas do toho Shreka. No. Tak on taky šel po mně. Když má ten drak, ti tady Maki chodí, rychle. Já ti ho zabijím. Jo. Máš Shreka zabitý, jo, ta Shreka. Draka jsem ti zabil. Okej. Okay. A teď zabijím toho mýho. Mám to! Ty vogo, akorát jsem si nakoupila vejce. Máme tu lidi, dali jsme to v finále. Krása. Jak to Maki a teďko spavnuje. Co je vevnitř, ukáž se tam děti. Je škoda, že nejsou ne, tady děti. Ještě nezadanej. To je pravda. Hele. Hustý. Lidi, jak to dneska ukončíme. Doufám, že se vám Rejko líbil, pokud to like a my se uvidíme ještě k příští nějakého dalšího Tower Defense. A zatím. Čus. Čus.